Boží slovo říká, že Bůh přísně napomíná ty, které miluje. A já věřím tomu, že když my procházíme Boží výchovou a disciplínou, tak pro nás je to velmi povzbuzující, protože vlastně v tom všem si můžeme plně uvědomit, že Bůh nás obrovským způsobem miluje. Bůh se o nás stará, Bůh nám mluví a já bych chtěl, aby toto slovo bylo pro mnohé povzbuzením, možná pro mnohé bude určitým varováním a pro další napomenutím. Ale chtěl bych, abyste toto přijali jako něco, co říkám v Boží lásce. A chtěl bych vás povzbudit k tomu, abyste byli otevřeni tomu, co Bůh dělá ve vašich životech. Pojďme se společně modlit předtím, než půjdeme do samotného slova. Nebeský Otče, my ti děkujeme za tvoji lásku, my ti děkujeme za tvé slitování, my ti děkujeme za tvůj soucit, my ti děkujeme za to, že ty nás miluješ a ty k nám mluvíš skrze tvé slovo, ty nás povzbuzuješ, ty nás vedeš, ty nám dáváš růst, ty nás také varuješ a napomínáš. A my přijímáme cokoliv, co ty děláš v našich životech. My milujeme tvé slovo, my milujeme tebe, Otče. Modlíme se, Duchu Svatý, otevři naše duchovní oči a uši, abychom viděli a slyšeli, co máme vidět a slyšet v tomto čase. Vyvěšujeme jméno Ježíš, modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže, přátelé, já se vám znovu ozývám z veřejné knihovny zde ve městě Worcester a znovu se omlouvám předem za jakékoliv zvuky kolem mě, takže když uslyšíte, jak lidé mluví, tak to jsou lidé, kteří zde se pohybují v této veřejné knihovně. Pojďme se především soustředit na Boží slovo, které Pán k nám chce mluvit. A chtěl bych vám říct, že toto zároveň kážu sám sobě. Já vždycky, když kážu, tak se dívám do zrcadla. A jak jsem řekl mnohokrát, když ukazuju směrem na své posluchače, tak všimněte si tři prsty, možná ve skutečnosti čtyři, dokonce i tento palec, ukazují zpátky na mě. Takže to, co zde s vámi sdílím, stoprocentně si beru, především i sám pro sebe. A věřím, že Pán k nám chce mluvit a chce nás povzbudit. Takže toto slovo jsem nazval, jak zůstat věrným Pánu Ježíši v tomto posledním pokolení, v této poslední generaci. Pojďme rovnou do Božího slova, pojďme do Matouše 24. A budeme si číst v Matouši 24 od verše 10. Tehdy mnozí odpadnou a budou se vzájemně zrazovat a nenávidět. A povstane mnoho falešných proroků a svedou mnohé. A protože se rozšíří špatnost, láska mnohých vychladne. Kdo však vytrvá až do konce, bude zachráněn. Takže zde v Matouši 24 Pán Ježíš mluví o posledních časech. Učedníci za ním přišli a ptali se ho na to, jaká budou znamení před jeho příchodem. To hlavní a první varování, které on dává, tak on mluví o tom, že přijde mnoho falešných proroků. A ti svedou mnohé. Svedou mnoho lidí. Mnoho falešných proroků dnes operuje v tomto světě a my si toho potřebujeme být vědomi. A je velmi smutné, když si tady čtu ten verš 10, že tady je řečeno, že mnozí odpadnou. Mnozí odpadnou od té pravé biblické víry. Toho jsme také svědky nyní, že mnozí odpadají. A nejenom, že odpadnou, ale budou se vzájemně zrazovat a nenávidět. Takže ti, kteří odpadají od té pravé biblické víry, budou zároveň zrazovat ostatní a budou je nenávidět. Víte co?
Musím upřímně říct, že když pozoruji to, co se děje v online komunikaci mezi lidmi, tak jsem ještě nikdy nebyl svědkem takové nenávisti, takového slovního pronásledování, jehož se dopouští jedni vůči druhým. A je to úplně neuvěřitelné. A častokrát se musím opravdu smát, možná, že nevím, jestli se mám smát nebo plakat, když třeba si čtu komentáře lidí, kteří se se mnou nikdy nesetkali, kteří mě neznají osobně, kteří o mě neví vůbec nic a oni se o mě vyjadřují, jako kdyby o mě věděli všechno. A navíc to, co o mě říkají, nebo o jiných, tak to jsou tak zlé věci, že člověk se nestačí divit, ale když si pak čtu ten 10. verš Matouši 24, tak mi to hned dává smysl, proč se tyto věci dějou. A házím to za sebe, protože zde se nám naplňuje Boží slovo přímo před očima. Takže pokud procházíte tím, že vidíte, že lidé kolem vás odpadají od víry, že zrazují jeden druhého, že pronásledují jeden druhého, nenávidí jeden druhého, tak to je naplnění toho, co Ježíš řekl v Matouši 24. On také řekl, že v tomto čase bude mnoho falešných proroků, kteří budou svádět mnohé a rozšíří se špatnost. Láska mnohých vychladne. Víte, my máme být ti, kteří znají Boží lásku, máme znát Boží otcovské srdce, máme chodit v Boží lásce, máme znát Boží milost a máme dávat milost Boží dalším lidem kolem nás. Ale pokud lidé nepoznali Boží lásku, pokud lidé nepoznali Boží milost, tak ji nemohou dát. My můžeme pouze dát to, co máme. Ale zde je řečeno, že mnozí poznali Boží lásku, ale ta láska vychladla. Něco se stalo v jejich životech, možná zahořkli nějakým způsobem, prošli nějakými zraněními, nějakou bolestí. A oni vychladli ve své lásce směrem k Bohu, směrem k ostatním bratrům a sestrám. Takže to je to, čeho jsme svědky v dnešní době. Lidé jsou nemilosrdní, lidé jsou nepřátelští, jeden vůči druhému. A je to velmi, velmi smutné vidět to, ale na druhou stranu toto je naplnění Božích biblických proroctví. Starý zákon také mluví o falešných prorocích velmi často. Pojďme do Jeremiáše 23. kapitoly a budeme si číst verš 16. Toto praví Hospodin zástupů. Neposlouchejte slova proroků, kteří vám prorokují, aby vás naplnili falešnou nadějí. Vidění, o kterých mluví, si sami vymysleli, nepocházejí z úst Hospodinových. Takže zde Bůh promlouvá a on říká, neposlouchejte slova proroků, kteří vám prorokují a oni vám prorokují proto, aby vás naplnili falešnou nadějí. Budou vám říkat hezké věci, budu vám říkat, že budoucnost v tomto světě je úžasná, je skvělá. Budou vám říkat věci, které vás budou naplňovat falešnou nadějí. Víte, pravda je taková, že tento svět projde vytržením církve a velkým soužením. A poté teprve přijde Pán Ježíš a obnoví tento svět. Tento svět nebude obnovený bez Pána Ježíše. Žádné zlepšení tento svět nezažije bez intervence Pána Ježíše Krista. Takže nenechte se naplňovat falešnou naději. Samozřejmě, že my máme naději, my máme tu požehnanou naději. Naše požehnaná naděje je to, že očekáváme na příchod Pána Ježíše Krista. My voláme Maranáta, Pane, přijď. A v tom Jeremiáši se říká, že vidění, o kterých mluví tito falešní proroci, si sami vymysleli,
nepocházejí z úst Božích. Dnes si mnozí vymýšlejí různá proroctví. Říkají, pán řekl toto, ale pán to nikdy neřekl. My se potřebujeme naučit rozsuzovat všechno, co je kázáno, co je říkáno, co je prorokováno skrze Bibli, skrze Boží slovo. Vše musí sedět na základě Božího slova. A zde je právě ten problém, že mnozí se zřekli toho vlivu Božího slova, takže jim je vlastně jedno, co je prorokováno, co je říkáno. Oni přijímají všechno. Nic není rozsuzováno. Ezechiel 13, verš 1 až 3. Dostal jsem slovo Hospodinovo, synu člověčí, prorokuj proti izraelským prorokům, kteří se věnují prorokování. Řekni těm, kteří prorokují své vlastní představy. Slyšte slovo Hospodinovo, toto praví panovník Hospodin. Běda zvráceným prorokům, kteří se řídí svým vlastním nutkáním a nevidí vůbec nic. Takže my tady vidíme, že Ezechiel dostává slovo od Boha a on má prorokovat proti izraelským prorokům, proti těm, kteří se věnují prorocké službě. A on říká, že oni prorokují pouze své vlastní představy, oni si něco představí, oni po něčem touží a pak to vydávají za Boží proroctví. A je tady řečeno, běda těmto zvráceným prorokům, kteří se řídí svým vlastním nutkáním. A poslouchejte dobře, co je zde řečeno Bohem. A nevidí vůbec nic. Takže ti, kteří přináší různá falešná proroctví, dávají lidem falešnou naději, tak nejenom, že oni se řídí svým vlastním nutkáním, ale oni nevidí vůbec nic. Víte co? Mám na vás otázku. Nasedli byste do autobusu řízeného slepým řidičem? Myslím, že ne. Odletěli byste v letadle, které je řízené slepým pilotem? Určitě ne. A přesto mnozí se nechají vést slepými vůdci a proroky, kteří nevidí vůbec nic. Takže je zde velké nebezpečí. Nenechte se přesměrovat mimo Boží vůli. Nenechte se přesměrovat mimo to, co Bůh dělá teď v tomto čase. Samozřejmě, že Bůh miluje hříšníky. Samozřejmě, že Bůh jedná mocným způsobem. Duch svatý se pohybuje právě teď po celém světě. Duch svatý se dotýká životu lidí. Duch svatý uzdravuje. Duch svatý osvobozuje. Duch svatý právě teď vede někoho ke spasení. Protože jsme v čase Ducha svatého, jsme v čase milosti, jsme ve věku církve, ale tento čas se nachýlil ke svému konci a brzy, až církev bude vzata, tento čas skončí a svět vstoupí do velkého soužení. Micheáš 3, verš 5. Toto praví Hospodin o prorocích, kteří svádějí můj lid. Když dostanou dobře najíst, hlásejí blahobyt. Kdo je však nenakrmí, proti tomu jdou do války. Takže, co je zde řečeno, že ti, kteří svádějí Boží lid, ti falešní proroci, oni to dělají pro zisk, aby z toho něco získali. Aby z toho získali určité postavení, aby z toho získali finance. A když z toho nemají nic, tak se zlobí, jsou na zlobení. Zachariáš 13, verš 2. A celá tato pasáž tak je o očistě od modlářství. Takže Zachariáš 13, 2. V onen den praví Hospodin zástupů, odstraním ze země jména model, takže si na ně už nikdo nevzpomene. Odstraním ze země také proroky ducha nečistoty. A kdyby pak ještě někdo prorokoval, řekne mu jeho otec i matka, jeho vlastní rodiče, teď zemřeš, protože si v Hospodinově jménu lhal. A vlastní rodiče, jeho otec s matkou ho probodnou, protože prorokoval. V onen den se proroci budou stydět, každý za své prorocké vidění. Aby druhé oklamali, přestanou nosit pláště z kožešiny. Takže Bůh chce odstranit ze země modly falešné proroky. A je zajímavé, že
Falešní proroci jsou spojeni s duchem nečistoty. Já jsem si všiml, že v takových těch různých kvazi prorockých hnutích je velký problém s cizoložstvím, s milstvem a celkově s rozpadem manželství a mezilidských vztahů. Nečistota. To je určitým způsobem spojené s tou službou těch falešných proroků. Ty falešní proroci prohlašovali, a je to mu stejně i dnes, že přijímali poselství od Boha. Oni říkají, my máme poselství od Boha. Toto říká Bůh. Ale ve skutečnosti to jediné, co kázali a kážou, byla a je falešná naděje. Falešná prosperita. Falešní proroci kázali jen to, co lidé chtěli slyšet. Oni říkají lidem jenom to, co lidé chtějí slyšet. A říkali lidem to, co chtěli slyšet, dokonce i když nenásledovali Boha a nebyli poslušní Božímu slovu. To těm prorokům, kteří sváděli Boží lid falešnými proroctvími, nevadilo. V dnešní době bychom řekli, že falešní proroci, falešní učitelé jsou různí populární náboženští vůdcové. A tito vůdcové lidem říkají to, co chtějí lidé slyšet. Víte, pravý Boží prorok přijde postavený na základu Božího slova a on řekne lidem to, co lidé potřebují slyšet. A ne to, co lidé chtějí slyšet. Pravý Boží prorok nemluví proto, aby měl z toho zisk. Falešný Boží prorok se chce obohatit na těch falešných proroctvích. Pravý Boží prorok většinou není moc populární. A ti falešní proroci jsou VIP a dělají se s nimi velké konference a semináře. A jejich fotky jsou na velkých plakátech. Tito lidé jsou velmi populární. Falešní proroci říkají lidem, jediné, co si Bůh pro tebe přeje, abys byl bohatý a úspěšný, abys měl ještě větší dům, abys měl úspěšné podnikání, abys vydělával hodně peněz, aby k tobě každý vzhlížel. Takže oni apelují na to lidské ego. Oni nevolají lidi do pokání, oni nevolají lidi na kolena, oni nevolají lidi k Bohu, oni nevolají lidi k tomu, aby lidé se zamysleli nad stavem svého srdce. Oni pouze apelují na ty vnější věci. Tito lidé šíří víru falešného kultu bezpečí a ochrany. A říkají lidem, vše se vrátí do normálu, jen se poddejte nařízením bezbožných vládců tohoto světa, jen se poddejte nařízením odpadlých vůdců v církvích, a všechno bude dobré, budete se mít znovu dobře. A říkají v té lži a svodu, toto je Boží vůle. Falešní učitelé nekážou o opravdovém hlubokém pokání. Nekážou o trestu za hřích. A nemluví o pekle. Víte, oni se snaží být populární, ale ten, kdo chce vykonávat dílo kazatele Evangelia, především bych chtěl být, nebo měl bych chtít být biblický. Takže vždycky tady bude ta volba mezi tím chtít být populární a chtít být biblický. Já raději budu biblický. A to dokonce i když nebudu populární. A já vím, že v mnohých kruzích nejsem populární. Já samozřejmě žehnám každému ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Žehnám všem těm, kteří mluví o mně velmi zle. Buďte mocně požehnaní. Já pouze vysílám požehnání směrem ke každému z vás. Víte, pan Ježíš varoval učedníky před falešnými učiteli a před falešnými proroky. Apoštolové varovali před falešnými učiteli. A my máme tu povinnost, my kazatelé Božího slova, abychom varovali i vás dnes. Já věřím, že s falešnými vůdci v církvi přichází i falešná učení a uvolněná morálka. Vše je dovoleno.
Nikdo se nedívá na to, že různá hnutí, různé denominace se otvírají světu ze všech stran. Nikdo to neřeší. Takže můžeme zde říci, že nejhorším a nejnebezpečnějším produktem falešných proroků je ztráta opravdové lásky k Bohu a k ostatním lidem. My jsme si to tady četli, že Ježíš řekl v tom Matouši 24, že se rozšíří špatnost a láska mnohých vychladne. Láska mnohých vychladne. Takže ovoce těch falešných učení je, že vychladla láska lidí směrem k Bohu a vychladla láska k ostatním lidem. Proto jsou lidé uvnitř mnoha církví a náboženských institucí agresivní a nepřátelští vůči komukoliv, kdo se nepoddává tomu jejich učení. Toto všechno nakonec končí vlažným křesťanstvím a náboženskostí. Úpadkem duchovním i morálním. Pojďme do Zjevení 3. kapitoly. Budeme si číst od verše 14. Andělu církve v Laodikeji napiš, toto praví Amen, ten věrný a pravý svědek, prvopočátek Božího stvoření. Znám tvé skutky, nejsi studený ani horký. Kéž bys byl studený anebo horký, ale že jsi vlažný a ani studený ani horký, vyplivnu tě ze svých úst. Takže Ježíš vyplivne ze svých úst vlažné křesťany. A když pliveme, tak ta aktivita se děje směrem z úst ze zhora, na zem, dolů. Že tito lidé budou zanecháni do velkého soužení. To je to, čemu já věřím. Vyplivnu tě ze svých úst. Říkáš totiž, jsem bohatý. Zbohatl jsem a nic nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý a politování hodný. Nuzný, slepý a nahý. Takže tito vlažní křesťané, oni si myslí, že mají všechno, že jsou bohatí, že jsou úžasní, že jsou skvělí, že mají to své hnutí, mají to svoji denominaci, mají to svá shromáždění. Ale přitom v Božích očích tady říká, že jsou upozí, politování hodní, hnusní, slepí a nazí. Radím ti, aby sis ode mě koupil zlato přetavené v ohni, abys byl bohatý a bílé roucho, abys byl oblečen a neukazovala se hanba tvé nahoty. A své oči pomaž mastí, abys viděl. Já všechny, které miluji, kárám a vychovávám. Rozhodli se tedy a čiň pokání. Ale stojím u dveří a dluču. Kdokoliv uslyší můj hlas a otevře mi dveře, vejdu k němu a budu s ním večeře a on se mnou. Pán Ježíš stojí venku a tluče na dveře těchto církví. Církví plných vlažných křesťanů, kteří se nechali svést falešnými učeními a falešnými proroky. On není uvnitř těchto církví, on je venku a on tluče na dveře. Hle, stojím u dveří a tluču. Kdokoliv uslyší můj hlas a otevře mi dveře, vejdu k němu, budu s ním večeřet a on se mnou. Kdo vítězí, tomu dám usednout se mnou na mém trůnu, jako jsem i já zvítězil a usedl se svým otcem na jeho trůnu. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvi. Takže ještě dnes, tento okamžik, duch Boží mluví k církvi. Je tady někdo, kdo má uši k slyšení? Je tady někdo, kdo je ochotný naslouchat? Pojďme do Zjevení 18. kapitoly a budu číst od verše 4. Tehdy jsem uslyšel jiný hlas z nebe. Vyjděte z ní, můj lidé, abyste unikli jejím hříchům, abyste nedostali z jejich ran. Vždyť její hříchy dosáhly až k nebi a Bůh si připomenul její zločiny. Odplaťte jí tak, jak sama splácela. Podle jejich skutků jí dejte dvojnásob. Do kalichu, jenž namíchala, jí namíchejte dvojnásob. Nakolik se chlubila, nakolik hýřila, tolik jí dejte muk a kvílení. Myslí si o sobě, trůním jsem královna. Nejsem vdova a nevím, co je žal. V jediný den proto přijdou její rány.
Smrt na řek a hlad a bude spálena ohněm, neboť Pán Bůh, který ji soudí, je silný. My jsme si četli předtím o té laodikejské církvi. Četli jsme si zde o té vlažnosti v té laodikejské církvi, která vlastně nakonec skončila tím, že Ježíš byl za dveřmi této církve. A já věřím, že tato laodikejská církev dnes v dnešní době se formuje do té budoucí nevěstky, o které čteme v knize Zjevení. Ale je zajímavé, že i zde uvnitř této nevěstky, tak pořád Bůh má svůj lid. On říká, vyjděte z ní, můj lidé, vyjděte z ní. Že Bůh volá svůj lid, aby vyšel z nevěstky, aby vyšel z té laodikejské církve, aby vyšel z té vlažnosti, abychom se navrátili do té první lásky k Ježíši, abychom se navrátili do té lásky jednoho vůči druhému. To je to, co věřím, Bůh dělá právě teď. Bůh ještě před vytržením církve volá mnohé, aby se probudili. Bůh nás varuje, Bůh nás volá, Bůh nám říká, abychom se vyvarovali hříchu Babylonu, abychom se vyvarovali hříchu té falešné babylonské církve, té falešné nevěstky. Nemějte s nevěstkou nic společného. Nebuďte vlažní. Pojďte na svá kolena, vydejte se zpět Pánu Ježíši, volejte k Pánu Ježíši, řekněte, Pane, tady jsem, já se ti vydávám, odpusť mi, že jsem byl vlažný, že jsem byla vlažná, že jsem útočil na druhé, očisti mě, Pane, obmyj mě, já se ti vydávám. Volejte k Ježíši. Zjevení 2. kapitola, verš 4. Mám ale proti tobě, že jsi ztratil svou počáteční lásku. Proto si vzpomeň, odkud jsi odpadl. Čiň pokání a dřívější skutky. Nebudeš-li činit pokání, přijdu k tobě a pohnu tvým svícnem. Všimněte si, že zde je řečeno té církvi, těm křesťanům, pohnu vaším svícnem, pohnu tvým svícnem, pokud nebudeš činit pokání z toho, že jsi ztratil počáteční lásku. Takže pohnu tvým svícnem z jeho místa. Máš ovšem k dobu, že nenávidíš skutky Nikolajitů. I já je nenávidím. Myšleno ty skutky, ne ty Nikolajity. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvi. Kdo vítězí, tomu dá víc ze stromu života v božím ráji. Víte, práce pro Pána by vždy měla být motivována láskou k Bohu a láskou k lidem. My bychom měli být totálně zamilovaní do Pána Ježíše, totálně zamilovaní. A to je naše motivace. Pane, já tě miluji, Pane, já ti chci být poslušný a proto ti sloužím. My bychom neměli mít žádný jiný motiv. Jakýkoliv jiný motiv, tak je špatný motiv. My potřebujeme chodit v té první lásce. Potřebujeme být totálně zamilovaní do Boha. A zde se mluví o tom, že Pán Ježíš pohne svícnem té církve, která není ochotná činit pokání z vlažnosti, z toho, že ztratila tu počáteční, tu první lásku. Víte, když Pán Ježíš pohne svícnem nějaké církve, tak to je v podstatě konec takové církve, tak konec biblické církve. A my nesmíme nikdy dopustit, aby Bůh pohnul tím svícnem, aby Ježíš pohnul tím svícnem. Ale je to velké varování od Pána Ježíše. Je tady někdo, kdo je ochotný naslouchat, co Duch Boží praví církvím? Takže podle toho, co zde říká Pán Ježíš, jediná cesta ven z vlažnosti, ze ztráty té první lásky, je pokání, je změna smýšlení. Takže cesta ven existuje, je potřeba vrátit se směrem k Bohu, je potřeba přestat si hrát se světem. A my čteme v tomto textu ve Zjevení 2. kapitole, do verše 4 do verše 7, o Nikolajitech. Tady říká, mám ovšem k dobru, že nenávidí skutky Nikolajitu. Nikolajité byli věřící, kteří upravili svoji víru tak,
aby si mohli užívat hříšné praktiky efeské společnosti. Dnes také jsou mnozí jako ti Nikolajté. Oni si upravili svoji křesťanskou víru do takové formy, aby si mohli užívat hříšné praktiky tohoto světa, této dnešní generace, tohoto pokolení, ve kterém žijeme. Ti Nikolajté, oni kázali poselství boží smíchané s falešným učením. Oni z toho udělali takový guláš, smíchali to všechno dohromady. A pan Ježíš zde skrze Jana odsuzuje tyto hříšné praktiky Nikolajtů. On zde nenabádá k zavržení člověka, on zde neútočí na Nikolajty, on zde útočí na to, jak žijí, na to, co káží, na ty praktiky. Já bych zde chtěl říct něco o své službě. Víte, já miluji Boha, miluji lidi. Každý, kdo mě znáte osobně, tak víte, že já opravdu se snažím chodit v té boží lásce. A já nikdy nebudu útočit na člověka. Člověk není můj nepřítel. Já neboji proti tělu a krvi, ale já útočím na praktiky. Útočím na falešná učení. Proč? Protože miluji církev. Kdybych nemiloval církev, tak mlčím. Kdybych opravdu vás nemiloval, přátelé, tak nebudu říkat nic, nebudu se vystavovat v tomu veřejnému posměchu a výsměchu, kritice a pomlouvání a ničení pověsti, budu mlčet. Ale protože chodím v boží lásce, nemohu si pomoci, nemohu mlčet, musím mluvit. A já útočím v duchovní bitvě proti těm démonským silám, které útočí na církev. O to zde jde, přátelé, o nic víc. Kdo říká jiné věci, tak lže. Pojďme dál, 1. Korinským 8.1. Pokud jde o maso obětované modlám, ano, víme, že všichni jsme došli poznání. Poznání všem nadýmá, zatímco láska buduje. Láska buduje. Poznání nadýmá. Poznání činí lidi pyšnými. A pícha, to je nebezpečná věc. Pícha přivedla Lucifera, Satana, k jeho pádu. A přivede kohokoliv do pádu. Takže my máme chodit v lásce, protože láska buduje. Láska je důležitější než poznání. Víte, poznání může způsobit to, že lidé vypadají před druhými dobře a moudře. A to jim možná dává pocit důležitosti. Ale nebezpečím zde je, že mnozí se pak stávají arrogantními a pyšnými. A myslí si, že vše ví a vše znají a dnes se lidé ke všemu vyjadřují a častokrát i se vyjadřují ke věcem, o kterých neví vůbec nic. Dnes je každý expert na všechno. Mně mnohokrát lidé píšou a ptají se mě, proč se nevyjadřuješ k tomuto nebo k tamtomu. Ale já o většině z těch věcí, o kterých chcete, abych se vyjadřoval, nevím nic moc. Proč bych o nich mluvil? Já nejsem expert na ty věci. Ptejte se expertu na ty věci. A mnozí dneska mají tu troufalost, že se ke všemu vyjadřují. A jak říkám, každý expert na všechno, přitom lidé většinou neví vůbec nic. Mnoho lidí se silnými názory mají pak problém naslouchat druhým. Víte co? Umění naslouchat druhým je extrémně důležité. My se potřebujeme opravdu budovat v naslouchání druhým. Jediné, jak můžeme plně dosáhnout poznání božích tajemství, je skrze postoj lásky k Bohu. Když my chodíme v té lásce k Bohu, když my milujeme Pána, my říkáme, Pane, tady jsem, já tě miluji, já toužím chodit v tvém poznání. Mluv ke mně, Pane, a Bůh nám mluví. Pojďme do Jakuba 3. kapitoly. Budeme číst od verše 17. Moudrost, která je z hůry, je ale především čistá, dále pokojná, vlídná, povolná, plná milosrdenství a dobrého ovoce, nestraná a nepokrytecká. Ti, kdo rozsévají pokoj, sklidí ovoce spravedlnosti. Takže ta moudrost, kterou nám dává Bůh, ta boží moudrost, která přichází skrze vztah s Bohem, skrze to zjevení boží, ta je čistá, je pokojná,
vlídná, je plná milosrdenství, dobrého ovoce, je nestranná a nepokrytecká. Takže to je to, podle čeho se musíme řídit. My máme rozsévat pokoj. Buď rozséváme pokoj, sklidíme ovoce spravedlnosti. To je to, co nám zde Jakub říká. Víte, ten, kdo miluje, nezná Boha. Ten, kdo miluje, má opravdové poznání Boha. 1. Jan 4, 7 až 8. Milujme jedni druhé milovaní, vždyť láska je z Boha. Každý, kdo miluje, se narodil z Boha a zná Boha. Kdo nemiluje, nezná Boha, vždyť Bůh je láska. Bůh je láska. Kdo nemiluje, nezná Boha. Kdo útočí na druhé, nezná Boha. Kdo se vysmívá druhým, nezná Boha. A víte, co já zde řeknu jednu věc? Každý člověk bude souzený za každé slovo, které řekl. A každý bude také souzený za vše, co napsal a dokonce i za to, co napsal o druhých. Takže dejme si pozor, co píšeme o druhých. A vy, kteří píšete věci o lidech, o kterých nevíte nic, Bůh vás bude soudit za to. To je to, co nám ukazuje Boží slovo. Budeme souzeni za každé marné slovo, které jsme řekli nebo napsali. My, když mluvíme jeden k druhému, máme se navzájem povzbuzovat. Máme si pomáhat. Máme zjevovat Boží lásku. Máme se napravovat, ale v Boží lásce. Ne v nenávisti. A v pohrdání a ve výsměchu. Pojďme do Genesis 2. kapitoly a podíváme se na verš 9. Hospodin Bůh nechal ze země vyrůst všelijaké stromy lákavé na pohled a dobré k jídlu, včetně stromu života uprostřed zahrady a stromu poznání dobra i zla. Takže zde vidíme, že Bůh nechal vyrůst různé stromy lákavé na pohled a dobré k jídlu. A byl tam i strom života uprostřed zahrady a strom poznání dobra i zla. Genesis 2, 16, 17. Hospodin Bůh člověku přikázal z každého stromu, všimněte si, z každého stromu v zahradě můžeš svobodně jíst, svobodná vůle. Bůh stvořil člověka ze svobodnou vůlí. Můžeš z každého stromu v té zahradě svobodně jíst, kromě stromu poznání dobra i zla. Z toho nejes, neboť v ten den, kdyby z něj jedl, jistě zemřeš. Takže tam byl pouze jeden strom, ze kterého člověk neměl jíst. Ze stromu poznání dobra i zla. Jinak ze všech těch ostatních stromů člověk mohl jíst. Jak jsem zde již řekl, člověku byla dána možnost svobodné volby, svobodné vůle. Každý, kdo znásilňuje svobodnou vůli, je z ďábla, není z Boha. Bůh dal člověku svobodnou vůli, svobodnou volbu. Bůh chtěl, aby Adam poslechl ze své svobodné vůle. On chce, abychom my mu byli poslušní z naší svobodné vůle. Abychom ho milovali z naší svobodné vůle. Abychom ho následovali z naší svobodné vůle. Takže Bůh dal svobodnou vůli i každému z vás dnes. Každý máte svobodnou vůli a svobodnou volbu. Když my čelíme výzvám v našem životě, vždy se rozhodněme z naší svobodné vůle, že budeme Bohu poslušní. Pojďme se nyní podívat na Genesis 3. kapitolu. Budeme si číst od verše 4. Na to had ženě řekl, určitě nezemřete. Bůh ale ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh, budete znát dobro i zlo. Když tedy žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled, strom žádoucí k nabití rozumu, strom žádoucí k nabití poznání, vzala z jeho ovoce a jedla, dala i svému muži, který byl s ní, a také on jedl. Takže člověk byl pokoušený a upadl do pokušení ze své vlastní svobodné vůle. Víte, Satan člověka pokouší, on nás pokouší k tomu, abychom byli neposlušní tomu, co říká Bůh. Bůh něco řekl. Bůh řekl, že můžou jíst ze všech stromů, pouze nesmí jíst z toho jednoho stromu,
poznání dobra i zla a oni z toho stromu jedli, byli neposlušní Bohu a tím vlastně přivedli lidstvo do hříchu. Satan se vždy bude snažit člověka směrovat opačně od toho, co je Boží vůle. Mějme toto vždy na paměti. Když my čelíme pokušením, tak se potřebujeme na prvním místě modlit za sílu odolat pokušení. Modlete se. My, duchem naplnění věřící, jsme chrám Ducha Svatého. Duch Boží je v nás. Duch Boží nám dává sílu. Duch Boží nám pomáhá. Duch Boží nás povzbuzuje. Duch Boží nás posiluje. Takže modlete se, když procházíte pokušením. Za druhé, utíkejte co nejdále od místa, kde jste pokoušeni. Utíkejte od té situace, kde jste pokoušeni. Nevystavujte se zbytečně pokušení. A za třetí, potřebujete říci jasné ne věcem, o kterých víte, že jsou proti tomu, co říká Bůh. Potřebujete říci jasné ne věcem, o kterých víte, že jsou v rozporu s Božím slovem, že stojí proti Božímu slovu. Ne. Já se nepoddám falešnému učení, já se nepoddám živým věcem od nepřítele. Nepoddám se, dokonce i kdyby většina šla jedním směrem, tak já půjdu opačně. Já půjdu za Bohem, já půjdu poslušný Bohu. A víte co? My všichni procházíme testy a zkouškami, my všichni jsme pokoušeni. Nikdo není od tohoto imunní. Ale Bůh nám v tom všem dává sílu. Takže když procházíš pokušením, Duch Boží ti chce v tom všem pomoci. Hledej pomoc u Boha. Pojďme do Jakuba. Blaze člověku, který prochází zkouškou, až se osvědčí, získá korunu života, kterou Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. Když je však někdo pokoušen, ať nikdy neříká, že to pokušení je od Boha. Jako Bůh nemůže být pokoušen zlem, tak také sám nikoho nepokouší. Když je někdo pokoušen, vždycky jej vleče a vábí jeho vlastní chtíč. Chtíč, jakmile počne, rodí hřích a hřích, když dospěje, plodí smrt. Takže zde v Jakubově řečeno, že požehnaný je každý, kdo prochází zkouškami. Takže my jsme požehnaní, když procházíme zkouškami. A vím, že mnozí z vás procházíte různými testy a zkouškami a pokušeními. Vytrvejte. Buďte vydaní Bohu. Buďte v té první lásce, té počáteční lásce. Utíkejte k Bohu. Chvalte Boha. Vyvyšujte Boha. Já často jenom jdu na kolena a říkám, Pane, já tě chválím, Pane, já tě vyvyšuji, Pane, já tě uctívám. A pustím si třeba nějakou chválu a jenom třeba půl hodiny uctívám Boha. Říkám, Pane, ty jsi nade vším v mém životě. Ty jsi má skála, ty jsi můj nedobytný hrad, ty jsi mé útočiště. A já utíkám k Bohu, já neutíkám k člověku. Samozřejmě máme zde bratry a sestry, máme zde lidi, kteří nám můžou pomoci, můžeme se společně modlit, ale my potřebujeme vždy na prvním místě utíkat k Bohu. Prvotní pokušení je stejné jako to dnešní. Budete jako Bůh, budete bohové. Budete si moci o svém osudu rozhodovat sami bez Boha. Budete si moci vybudovat Boží království zde na zemi. Víte, Ježíš nám neřekl, že máme zde na zemi budovat Boží království. A pak, až vše bude vybudováno nebo obnoveno, on přijde. Naopak Ježíš řekl, že jeho království není z tohoto světa. Boží slovo nám říká, že Ježíš jde před námi do nebe, tam připraví pro nás příbytky a ve správný časy pro nás přijde, aby nás vzal tam, kde je i on. V nebi, ne na zemi. Ježíš je v nebi a Ježíš nás chce vzít do nebe. My čteme o tom v Janovi 14, Jan 14:2. V domě mého otce mnoho pokojů, kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo, až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já, abyste i vy byli tam, kde jsem já.
Takže my nejsme povoláni k tomu, abychom zde budovali ráj na zemi bez Boha, bez Ježíše. My jsme povoláni k tomu, abychom kázali evangelium, radostnou zvěst o Ježíši. Bychom očekávali na jeho příchod. Bychom činili učedníky. Bychom chodili v Boží lásce. Abychom čelili pokušení s pomocí moci Ducha Božího. Pojďme do Ozeáše, 2. kapitoly. Budeme číst od verše 4 do verše 19. Žalujte matku svou, žalujte, neboť mi není manželkou a já nejsem její manželem. Ať očistí svou tvář od smilstva, cizoložství, ať mezi prsy nechová. Jinak ji svléknu do naha, abych ji obnaženou ukázal jako v den, kdy se zrodila, a obrátí mi v poušť a suchopár, aby žízní zmírala. Ani její děti nebudu milovat, protože jsou to děti ze smilstva. Jejich matka totiž smilnila, nestydatá byla jejich rodička. Říkala, půjdu za svými milenci, kteří mi jídlo i vodu dávají, kteří mi dávají vlnu i len, olej i nápoje. Proto ji zatarasím cestu trním a zastavím ji zdí, aby netrefila svými stezkami. Za svými milenci se požene, ale nedožene je, bude je hledat, ale nenajde. Tehdy si řekne, vrátím se zpátky za svým manželem, vždyť mi s ním bylo líp než teď. Až dosud, ale uznat nechtěla, že jsem jí obilí víno i olej dával já, že jsem jí dával hojnost stříbra i zlata, které utráceli na bála. Své obilí si proto včas sklizně vezmu zpět a v době vinobraní víno své. Strhnu z ní svou vlnu i svůj len, jimiž se přikryvala ve své nahotě. Brzy odhalím její zprostotu před zraky jejich milenců a nikdo ji nezachrání přede mnou. Ukončím veškeré její veselí, její svátky i její novoluní, její soboty i všechny její slavnosti. Spustoším její vinice i fíkové sady, o kterých říká, tím mi zaplatili moje milenci a proměním je v lesní houštiny, kde budou požírány divokými zvířaty. Potrestám je za ty dny, ve kterých uctívá bály, kadidly a ozdobaná náušnicemi a sponami chodí za svými milenci. Na mě však vůbec nemyslí pravý Hospodin. Pak si je ale znovu nakloním, povedu je po poušti, kde k ní lásky plně promluvím. Její vinice jí tehdy navrátím. Rokle neštěstí se jí stane bránou k naději a tehdy mi odpoví jako za mlada, jako v den, kdy vyšla z Egypta. Toho dne, pravý Hospodin, mi budeš říkat manželi. Bálem mě nenazveš už nikdy víc. Jména Bálu totiž z tvých úst odstraním, aby už nebyli svým jménem vzýváni. Takže my zde vidíme, že zde se jedná o soud nad nevěrnou manželkou. A zároveň my zde vidíme Boží spasení. Víte, Izrael děkoval za opatření falešným božstvům, místo aby přišli s vděčným srdcem ke svému pravému Bohu. Dokonce, i když byl Izrael nevěrný, Bůh byl a je věrný a je ochotný nabídnout svému lidu svoji milost. Stejně jako Gomer se vracela ke svému manželovi, když se jí dařilo těžce, je to i s lidmi. Když se lidem daří dobře, nehledají Boha. A když na lid dolehnou těžkosti, najednou jsou ochotní utíkat zpět k Bohu. Víte, když lidé prochází obrovskou prosperitou, jako my vidíme v Evropě, Evropané procházeli doteď obrovskou prosperitou, tak oni nehledali Boha. Pojďme do Deuteronomium 8. A to bude poslední pasáž, kterou přečtu v tomto slově. Deuteronomium 8 a budu číst od verše 11. Měj se však na pozoru, abys nezapomněl na Hospodina a nepřestal zachovávat jeho přikázání, pravidla a ustanovení, které ti dnes udílím. Až se najíš do sytosti, až postavíš krásné domy, zabydlíš se v nich. Až se tvůj skot a brav rozmnoží, až budeš mít hojnost stříbra a zlata, až se všechen tvůj majetek bude rozrůstat. Pak, ať se tvé srdce nepozdvihne, takže by zapomněl na Hospodina svého Boha. To on tě vyvedl z Egypta, z domu otroctví. To on tě provedl velikou a hroznou pouští, plnou jedovatých hadů a štírů. Tím suchopárem bez vody. To on ti vyvedl vodu z nejtvrdší skály. To on tě na poušti krmil manou.
kterou tví otcové neznali, aby tě pokořil a vyzkoušel, aby se ti v budoucnu vedlo šťastně. Neříkej si proto v srdci, díky svým schopnostem a své vlastní síle jsem se takto vzmohl, ale pamatuj na Hospodina svého Boha. Je to přece on, kdo ti dává sílu, aby se vzmáhal, aby tak potvrdil svou smlouvu, kterou odpřisáhl tvým otcům a která platí dodnes. Pokud bys však skutečně zapomněl na Hospodina svého Boha a následoval cizí bohy, sloužil jim a klanil se jim, pak vás dnes varuji, že zcela vyhynete. Jako národy, které před vámi Hospodin vyhubil, tak vyhynete, protože jste neposlouchali Hospodina svého Boha. Takže my víme, že když se lidem daří dobře, oni mají tendenci nehledat Boha. Já věřím, že to je i záměr toho přicházejícího velkého soužení. Lidé budou vzati z pohodlného životního stylu a já věřím, že Bůh toto udělá, aby dal lidstvu poslední příležitost k tomu, aby ho hledali, aby činili pokání ze svých hříchů. My potřebujeme rozumět všem těmto textům, které jsou nám dány Bohem před oči. Víte, bez Boha nejsme nic, bez Ježíše nejsme nic, bez Boha nemáme nic. Vše je o Bohu, vše je o Ježíši. My jsme stvořeni skrze Ježíše a pro Ježíše. Takže my potřebujeme ve všem, čím procházíme, hledat Ježíše. My potřebujeme chodit v té první lásce, v té počáteční lásce. A potřebujeme, když procházíme pokušeními, testy a zkouškami, jít v modlitbě před Boha. Potřebujeme utíkat od pokušení. A potřebujeme si být vědomi toho, že Bůh je vždy s námi, až procházíme čímkoliv. Takže přátelé, nenechte se svést falešnými učeními, která infiltrovala dnešní církev. Zůstaňte věrní Pánu Ježíši v tomto pokolení, v této generaci. Očekávejte na jeho příchod, protože Pán přichází. Vše, co se děje dnes kolem nás, nám jasně ukazuje na to, že jsme velmi, velmi blízko před příchodem našeho Pána Ježíše Krista. Vytrvejme, buďme silní. To je moje povzbuzení pro nás dnes a nenechme se svést falešnými proroky. Pojďme se společně modlit. Pane, my tě milujeme, my tě uctíváme, my ti děkujeme, že jsi vložil do našich srdcí Boží lásku. Modlíme se, Duchu svatý, jednej v našich srdcích, jednej Duchu svatý, jednej Duchu Boží. Dej nám sílu projít tímto časem, ať jsme ještě více zamilovaní do tebe, Pane Ježíši. My tě milujeme, my tě uctíváme. My vyvyšujeme jméno Ježíš, my chválíme jméno Ježíš. A žehnám každému, kdo sledoval toto slovo, modlím se, Pane, dej jim sílu projít jakýkoliv testy a zkouškami a dej každému sílu, aby když prochází pokušením, šel na kolena, hledal tě. Modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Přátelé, buďte mocně požehnaní, můžeme společně zvolat Maranata, Pane, přijď. Amen.